seček. Předpokládám akrylbery. Samozřejmě. Dneska už je to pátej, během 5 hodin, což je super. Kapři chodí jenom z jednoho místa, což je dobrý. Takže vydržím co nejdýl, ještě mám nějaký 3 hodiny lovu, takže to tam ještě jednou pošlu a budu doufat, že ještě jeden přijde. Kapři se ti tam včera ukazovali, viď, naproti? Ukazovali se malý ryby, taky jsem malý ryby pochytal, chytil jsem 3 malý. Tenhle ten má bezmála 9 kilo a tam ten před chvílí, co jsme chytili, ten měl tak 7-8 kilo. Ale jak říkám, v takovémhle počasí potěší každý závěr. Paráda. Tak. Jdeme pustit.